Možná, že bych na úvod měl říct pár slov, proč sympozion a ne prozmlouvání. Já bych začal od této zlomené zátky, protože jakkoliv je to zdánlivě odtažité, má to stejná východiska. Zlomená zátka u ušlechtilého vína je vlastně představou o tom, jak jsme neklidní. Nemáme na nic čas, nemáme čas spolu rozmlouvat, jsme flexibilní, tím pádem přestáváme být usedlí. A nás napadlo, že by bylo moc pěkné, kdybychom si nějakým způsobem to nádherné, co je v rozmlouvání, v tom usebrání se na určitém místě, v tom naslouchání jeden druhému, kdybychom si to vrátili. A tak vznikla myšlenka sympozionu. Pánové, co vy na to? Jsem naprosto pro, i když samozřejmě to slovo sympozion má vztah samozřejmě k Řecku, k antice a tam se rozmlouvalo ve stoje. My tady sedíme v příjemném prostředí ateliéru obklopeni krásnými uměleckými díly, o kterých můžeme mluvit a jsou to vlastně díla zde našeho známého a kamaráda Mirka Houšťa. O tom vlastně je příjemné a i při sklence vína hovořit a nemusíme tedy chodit v té stoje antické a můžeme tedy tady takto pokojně rozmlouvat. Já bych vlastně možná začal tím, že skutečně tady vidím nějaká nová díla. Mirek je nesmírně jaksi plodný umělec a pokaždé se tady setkáváme s něčím novým a všimnul jsem si tady třeba nového reliéfu, který je určen vlastně k takové krásné barokní, nebo neobarokní, jak bychom to nazvali, kašně. Mirku, pověz něco o tom. No tak to je taková věc, děláme velkou fontánu a ta fontána je zároveň trošičku taky takovým chrámem pod širým nebem. Že? To vlastně nám taky jde k tomu sympozionu, protože ty Řekové uměli krásně žít taky nejenom v architektuře, ale v krajině, která vlastně nesla na svých zádech, na svých bedrech, protože oni tu zemi považovali za matku, ty jejich stavby vytvářely takovéto prostředí, které začínalo někde v tom interiéru a pokračovalo dál do těch exteriérů. K tomu se pak vrátila renesance úžasně, že jo, to je známá věc, o tom jsme s Honzou jednou dlouho rozmlouvali, ale když teď se dostáváme vlastně k tomu začátku, ono taky ten sympozion, ty samozřejmě se držíš takové té původní, té hodně klasicky řecké, ale oni potom Řekové sympozion měli před hostinou, při hostině, po hostině, pořád byl sympozion, takže oni možná přitom někdy i leželi. Ale to je víno, řecké víno není slabé. Ano. No a tak už se zase přes víno dostáváme k reliéfu, protože celá ta záležitost téhleté kašny a chrámu dohromady je propojována motivy vína, motivy révy a samozřejmě nachází se to vlastně všechno na katastru Prahy. Celá ta záležitost je postavená v Modřanech a tak samozřejmě, že mě tam napadla jistá spojitost, protože když se jde do Modřan, tak člověk vidí Vyšehrad a vidí tu Vltavu a celou tu krajinu, která je samozřejmě velmi zajímavá a raritní v Evropě. A tak si vzpomeneš jako na toho svatého Václava, jak tady přicházela ta réva, symbolicky sní to křesťanství a vzájemně se to vlastně symbolizuje. Již takže ten relief vlastně, protože ta kaple je taková trošku něco je rozkročená mezi barokem a románským stylem. A teď ty plastiky, nebo vlastně, no dá se říct plastiky, by měli trošku, až někdy ten kámen necháváme takový hodně surový, přírodní, tak by to měli trošičku jako zjemnit a dát tomu takové to poslední slovo, upřesnit tu situaci. Takže svatý Václav se bude dívat na nás a budeme tam přicházet a svým pohledem nás tam bude provázet taková zvláštní Sphinx. Tak. Když si vemeš právě vždycky tu úlohu těch kašen nebo právě těchto vodních takových zařízení, tak v podstatě to bylo vždycky také místo setkávání v podstatě. Když člověk vlastně vidí už biblická studně života, ano. Pak v klášteřích Rajské dvory, Rajské zahrady, zase s tím Fonsvíté, tedy s tou kašnou života. No a pak na náměstích, známe to třeba i z pohledu Altových na Prahu, jak se setkávali třeba u Krocínovy kašny, u té tedy nešťastné kašny,
kterou nechala zbořit první česká městská rada, že bohužel. Takže opravdu ta Kašna je vždycky takové centrum, vlastně má to takový i symbol v podstatě, že protože ta voda a tak člověka vlastně takovýmto způsobem... Akvavita. Ano. Vy mě pořád vracíte ovšem zase k té myšlence té usedlosti. Ano. Kašny dělám tam, kde chci žít. Chrámy stavím tam, kde chci žít. Živou vodu, která je projevem pohybu, projevem běhutosti, přivedu tam, kde chci žít, kde chci být usedlý. A já mám pocit, že právě spousta obrazů, které tady jsou, nebo spousta myšlenek, kterými se budeme zabývat, je jak vlastně chválou usedlosti. Ano, to tady narážíte vlastně na jeden pojem, to je pojem místo, žité místo. Že to je vlastně něco, co má jakýsi filozofický základy, můžeme připomenout Heideggera, že to je ten jaksi pojem tedy toho místa, toho žitého místa, prožitého místa, které je, a to si myslím právě v těch Mirkových krajinách je právě ten prožitek z toho místa, kde to místo je charakterizováno vlastně svojí historií. To není jenom jaksi přítomnost toho místa, ale to je minulost a dokonce i jakýsi pohled do budoucnosti toho místa, protože jaksi to je v tom projekci toho našeho jaksi bytí, tak to vidíme v podstatě, že ta krajina je prostě výslednicí tohoto. A Mirek tady žije na Tursku a právě tahleta krajina, kterou můžeme nazvat tím Kronlandem, tím místem tedy, které je vlastně prožíváno od kronikáře Kosmy a od dalších, že je tady prošly opravdu dějiny a nezastavuje se to. A to mě na těch krajinách Mirkových se právě líbí, že tam tohleto cítím, že tam cítím teda tu minulost a cítím tam to zpřítomnění a zároveň ovšem ještě co u těch krajin je, že člověk jako z toho má ten krásný prožitek, že vlastně se modeluje do té krajiny, promítá do té krajiny, protože to je něco, co pro mě krajina znamená. Jo? A to se mi líbí právě na tvých krajinách, Mirko. Tak to mi samozřejmě děláš velikou radost, protože vždycky člověku je příjemný, když se o něco pokouší a někdo tomu rozumí. To je ohromná věc, ale samozřejmě to je taková ta dnešní doba, kdy my strašně moc stavíme neuvěřitelné množství věcí a neprožíváme je, protože když někdo měl k dispozici nějaké místo, tak v první řadě vůbec výběr toho místa, to byl úžasný proces. Že? To byla určitá magie zvláštní, která měla spoustu různých důvodů a odůvodnění a lidi dobře vnímali všechny energie, kterými to místo bylo bohaté a tak dále. No a pak se dovedli té krajině přizpůsobit, vytvořit si prostředí, které je mohlo oslovovat, mohlo je nějak rozvíjet. Člověk se tam nesetkával s věcmi disharmonickými. My jsme tohle naprosto opustili. Nám tohle vůbec nevadí, že vlastně místo, abychom procházeli prostředím, které je přátelské, takové zakulacené, měkké, tak vlastně se neustále navodáváme na různé jakoby předměty, které se nás snaží zaujmout ne svojí harmonii, ale svojí agresivitou. Ano. A Mirko, jednou taková otázka. Já vidím, tady máš krajiny z Itálie, ze Šumavy, z Pardubicka. Která krajina tě je tak jakoby vnitřně, nebo nejbližší, anebo jak si seš schopen se do každé té krajiny nějakým způsobem vcítit? Já myslím, že se cítíš do každé krajiny, když z nějakého důvodu tu krajinu máš malovat. Že buď tě přímo ta krajina zaujme, nebo se tam z nějakého jiného důvodu dostaneš a seš tedy v tom obklopen tou krajinou. Každá krajina je tak trochu jako připravená k tomu, aby ji člověk nějakým způsobem objevil. Samozřejmě, že jsou místa příjemnější a méně příjemná. A samozřejmě, že ty neseš v sobě svoji ideální krajinu, kterou vlastně neustále projektuješ do toho, co vidíš. Tebe vlastně může ta konkrétní věc, kterou člověk vidí, tak ti jenom přináší takovou tu hrubou materii. Ty musíš stejně přijít připravený už. Jako, jo? A ta krajina pro mě ještě, ta je od toho Kolínska až na ten jih těch Apenin. Jo? Ano. Ale některým místům se vyhýbám. Ty jsi tam řekl jednu strašně zajímavou myšlenku, o které jsem hrozně dlouho přemýšlel. Jsme
na krajinu připraveni. Neseme si v sobě nějakou ideální krajinu. Možná, že to je jakási ta terra felix, to šťastné místo, šťastná země, která se v nás vrstvila, skládala, nesla místo, nesla doteky, nesla příběhy a najednou my jsme ochotní nebo schopní přistoupit k jakékoliv krajině s pokorou, protože to je východisko, abychom ji pochopili. To je to hledání šťastné Arkádie. Ano, to je vlastně ten známý ideál, který... toho Aurea Prima, že jo, první byl zlatý věk, ano, to je... A to byl jste také v Arkádii? Ano, to je tenhle ten vlastně model, který člověk vlastně hledá, ten model ideální krajiny, že? Ale oni tady nejsou jenom krajiny, že? Ale máš také tady zátiší. A samozřejmě to pojetí zátiší to je intimní záležitost. Když vezmeme historii zátiší, tak často vlastně do těch zátiší byly vkládány různé symbolické prvky, že o ty rozkvetlé a odumírající květiny, ta určitá konfrontace mezi časovostí a věčností, že a tak dále. Jak ty, Mirku, se díváš právě na pojetí zátiší dneska? Protože jak si řada lidí tvrdí, že to je odumřelina, jaksi námět. Jaký ty máš na to názor? No, ono to je, oni taky, třeba italsky se řekne la natura morta, ale to si myslím, že právě, jak mám tedy velice rád italštinu a vůbec románské jazyky, tak tohle si myslím, že vůbec není přesné, nebo že to je spíš takový eufemismus v tom vyjadřování. A samozřejmě, že zátiší nejenže není mrtvé a nikdy být mrtvé nemůže, protože to je velmi zvláštní žánr, který vlastně, když se na to podíváme tak jako hodně do hloubky, tak může spojovat všechny ostatní, protože ty si můžeš postavit tu zátiší jako krajinu pro sebe. Je to tvoje krajina. Proto ten český název, takový poetický jako zátiší, má opravdu něco do sebe, protože ty se jako vnitřně stíšíš a postavíš si svůj svět. Je zátiší je kousek tvého světa, kde ty jsi tím tvůrcem a ty si to postavíš podle svýho. A teď můžeš... Promiň. Nic ne, jenom jak jsi na to narážel, tak mi právě to připomněl Archimbolda, protože to je přesně vlastně takto postavené. To je to vlastně ten mikrosvět, který je vytvářen a je složen vlastně z těchto jakoby symbolických obrazů. Je to zátiší, není to zátiší, je to na hranicích portrétu, je tam takové to napětí vlastně té nejasnosti toho žánru. Je u tohoto. To si myslím, že je přesně, víš, jedna z těch maximálních poloh, co všechno je ještě zátiší. A nazýváš to naprosto správně, to někde jako je protože ta dnešní doba je tak jako hodně kreativní, prvoplánově, tak tam vidí, že to jsou jako nějaké portréty a tak dále. No oni to jsou, ale správně to je skutečně zátiší. Je to ten Archimboldův svět, tak jak on nám taky hodně říká o té době. To je zajímavé a trošku z toho mám strach, že on se stává tak trošku módním malířem v dnešní době. A to je asi chyba, protože je naprosto špatně chápaný. Naprosto špatně. On uvažoval úplně jiným způsobem a takovým, jako ty jsi to vlastně řekl. On si vytvářel ten svůj svět, to svoje zátiší. A pak vlastně u těch zátiší ještě taková ta fascinace, právě to je ten Parhasios a Zeuxidus, to jsou ta fascinace vlastně tím naturalismem toho zátiší. Že to jsou ty mouchy na těch zátiších, které vlastně reflektují jaksi tu pomíjivost, tu časovost a tak dále. Že to je právě i to, co člověka vlastně na tom zátiší vlastně zaujme, že taková ta... Určitě a tam jde i o takovou věc, když pracuješ na tom zátiší a skutečně se soustředíš na ty předměty, které jsou vlastně vytrženy z toho běhu věcí. Najednou má člověk, v tom by zase byla ta mrtvá příroda asi na místě, že to je najednou zaražený, to si postavíš ty, to je tvoje věc, to je tvůj projekt a ty vlastně seš s tou věcí sám v tom tichu toho ateliéru a ty se vlastně dostáváš do těch jednotlivých předmětů a do těch sestav a do těch vztahů do veliké hloubky. A potom právě třeba docházíš až k tomu, že ten předmět ozdobíš dalším detailem, menším detailem a ještě nakonec nějakým malinkým, nějakou tou muškou nebo nějakým tím motýlem. To jsou všechno věci, vidíš tam samozřejmě krásy třeba světla, vržených stínů a tak dále. To je všechno, to jsou ohromné věci, které třeba
já nevím, můžeš si udělat ideální osvětlení, konstruovat z paměti, nikdy nenapodobíš ten boží obraz je vždycky nejdokonalejší, ta příroda je daleko před tebou a vlastně, i když je člověk třeba v otevřené krajině, tak přece jenom to soustředění takové není. Tohle je opravdu zvláštní věc, je to prostě zátiší. Ano, ono vlastně i ten charakter zátiší vlastně obrážel určitou společenskou situaci. Veme si právě nizozemská zátiší, že vlastně tu holandskou společnost, která byla vlastně kalvínská, kde nebyl náboženský námět, kde skutečně vlastně šlo o, ta společnost najednou bohatla, že a skutečně byl to takový ten ideál, tedy řekněme toho společenského postavení, který reflektoval, že to byly ty bohaté kytice, bohaté interiéry, že a tak dále. Tak samozřejmě holandská kytice je vůbec zvláštní věc, protože pravá holandská kytice byla malovaná tak, že ty malíři si udělali spoustu malých studií, které si dokonce i půjčovali mezi sebou a pak ji sestavovali vlastně uměle, že jo? Protože taky vidíš, že to jsou květy, v té době byl problém je pěstovat všechny dohromady, je to komponované, jsou to květy celého roku vlastně a je to komponovaná kytice, která zase velmi, velmi zdůrazňuje formu. Potom jsou zase jiné věci a tak dále, ale u toho zátiší holandského tohle je typické. Oni měli taky problém, protože vem si to, oni byli protestanti, oni byli bohatí. A to byl trošku kontrast, protože ty protestanti nemohli, a teď neměli ty záclony, takže do těch interiérů bylo hezky vidět. A já mám pocit, že oni, když měli hodně bohatý stůl, tak se trošku styděli, ale na tom obraze to mohli. Takže to bylo možná i tak. A obrazy pro ně ještě, když už jsme u toho, já nemůžu ubránit, to byla tak vzácná věc pro ně, že oni měli takový ten taky build for hang, takový ten, vždycky, když se nedívali na obrazy, tak se zatáhli záclonkou. To dokonce má Rembrandt někde na nějakém obraze, taky to ještě. To byla taková inscenace teda toho obrazu. Aby se obraz neokoukal. Ale mě zase u toho zátiší zajímá ještě jedna myšlenka, a tou bych možná si dovolil ukončit to naše rozmlouvání nad tématem usedlosti a tak dále, všechno, co to asociuje. A to je to, že to zátiší svým způsobem nese dvě roviny sebezkoumání. Jestliže já utvořím zátiší a namaluji ho, vydávám zprávu o sobě, protože takto vidím kus světa. Jestliže já namaluji to zátiší, protože mám svého zákazníka, tak také mám další formu sebezkoumání, tak já vidím ten svět. Já vlastně pro citlivého, vnímavého pozorovatele vydávám zprávu, vydávám poselství. Říkám ano, já jsem byl Rembrandt a tak vypadal můj svět.